Ja, echt kurwa. Jarovi upadla motorka, ty vole, a pak... A jsem tady chtěl tady to, tak si říkal, to přejedu. Tak hned pak, hned kládu, vole. To už nešlo usedět, vole. Prostě neskušenost, no. Tady ten kokon hned za mnou, a vole, tak. To suťa, vole. Já jsem takovej ten, víš. Rombosvod.